kuk, děvčata. Takže havlovky mám na sobě a moje představa byla, že budou vypadat dobře tady s těma botama, jo, nebo eventuálně s těma dle, jo. A prostě ne. Prostě oni jsou tak blbě divně rozšířený, že ne. Oni by fakt byli na někoho, kdo má úplně malinkýho, kdo má kratěnký nožičky, aby je měl jako ideálně dlouhý, takže prostě to by jako nefungovalo. Jo. Mají cedulku, ale říkám si, že budou dobrý na doma do holin, jako, že si myslím, že přesně tak budou jako přes holiny, že mi do nich nebude padat bordel. Takže včera jsem si zrovna říkala, když jsem vařila seno, že potřebuju kalhoty nosit vždycky jako přes holiny na to, protože mám plný holiny prostě sena a ponožky úplně plný sena. To a moje milované ponožky včera, děvčata, moje nejmilovanější zimní ponožky, mají normálně díru. A já jsem si říkala, tyvo, já snad začnu zašívat ponožky, protože takový, ty jsem koupala někde zase v hrabárně a úplně nejlepší, nejteplejší ponožky, jaký jsem kdy měla. A kde já jako je vemu, že jo? Tak jsem si říkala, že normálně snad budu to, že si je snad zašiju. No a tak, když už jsem teda takhle, tak jsem si říkala, dobře, tak uděláme ten na túru, nebo co? Na trekking, nebo na túru, nebo vím já, co to bylo za sprostý slovo. Něco takového, nějaký cizí, nebo sprostý, nebo něco takového to bylo. A že to má být jako na túru, nebo co, a ještě, aby se to, aby jako byly hezký fotky. No tak, zjistila jsem, že pamatujete si, že jsem koupila tyhle super gatě. Oni jsou fakt jako super. Teď mám ty černý pod tím, jo, abych se tady nemusela zase, byste se nemuseli koukat do skříně a podobně, jo. Takže ty, já nemám žádný trekkingový boty, tak jsem si vzala tyhle zimní Skechery, moje oblíbený Skechery. Jo. Takže ty. Samozřejmě, že si to udělám takhle schválně jako na půl žerdi tu botu. Vidíte mě vůbec? Jakože jo, tam záleží prostě, jako jakou očekáváte zimu. No ty jsou teda nějaký divný. Jakou očekáváte zimu a tak, jo. Kde je druhá? Tady. Tady, tady. Beru si obě, překvapivě. A ty kalhoty jsou snad i nějaký, jako, podle toho, jak vypadají, tak bych si myslela, že jsou nějaký, jako, funkční. Jsou všelijak, jako, možná se ještě vypravím někam. Jsem chtěla do toho Konga na gorily se jet podívat. Normálně prostě jdete třeba 8 hodin hledat gorily. A v těch si připravím taková štíhlejší. Vidíte, to je tím, že jsou jako hladký a jsou až sem. Nemohli by vyrábět chvíle kalhoty, jako. Jsou skvělý. No, a tak já jsem to pojala, že teda jako túra, tak asi tam bude zima, nebo já nevím. Tak jsem si na to vyndala můj naježdění svetr. Svetr naježdění svetr. Ty tadyhle potřebuju zjistit. Já věděla, že to mám koupit. To je boží. To je lepší než pytel. Protože se to nasazuje jenom takhle, nemusí se to nasazovat takhle. Jo, takže to je takto, jo. Samozřejmě jako nikam nepolezu bez čepice a abych ji měla jako v barvě, abych byla jako trekařka, což nevím, co je a nevím ani, jak to vypadá, ale ani myslím, že to nemusím vidět. Ale tak proč ne, že jo, někdy se to může hodit. No a jako vždycky vypadá luxusně na fotkách, když budete mít jako brejle, kšiltovku, než nějaký rozčepejřený, umaštěný nebo něco, tak kšiltovka vždycky vypadá dobře, brejle vypadají dobře a vždycky něco chlupatýho. Tak jsem si řekla, že si dám
tenhle ten jako límec. Protože jak máte kolem sebe něco chlupatýho, tak už vypadáte prostě jako luxusně. A tohle to je jako normálně taková šála, jo, ale... No a beru si tu novou bundu, co jsem si teďko koupila. To, jak jsem vám říkala, že je taková jako... No, to je dobrá, ona je taková jako velká, že se i velký svetr pod to vejde. No a teďko je otázka, jak si tam budete chtít dát ten límec, jestli si ho budete chtít jako takhle dovnitř, asi ne. Asi ho spíš dáme jako úplně nahoru. A, no, abyste měli ty fotky hezký, že jo. Tam šlo o to, že jako a chci mít, vypadá hezky jako na fotkách. No takže takhle, samozřejmě si na ksicht namalujete obličej, to je základ. Nebudete na fotkách vypadat hezky, když budete bez obličeje. No, bez obličeje, boss. Natluč vám držku. No a už jsem hotová, jako. No, a to je celý. No a jdu. A jdu na ten track. Nebo tohle to si můžete potom ještě připozatočit. Jako ještě víc utáhnout. A nebo si to můžete dát jako pod ten límec, že by jako nebyl vidět. To je hezčí. Protože to vypadá luxusnější. No a je to děvčata. No, co na to chcete vymýšlet, jako. Nic. Je tady zadavatelka? Asi ne, ani nikdo nepíše. No, tak takhle já bych šla někam na nějaký ten. No a samozřejmě, že jo, vy si vemete podle potřeby, jo. Jako teplejší bundu, nebo prostě jiný barvy. Nebo druhá varianta byla, že černý kalhoty bych si vzala. A tenhle ten huňáč. Zrovna mi tady zazvoněla děvčata pošťačka, jo. Jo, tady ten huňáč. A k tomu bych si vzal černý kalhoty, i když jako, no. On by asi šel i tady k těm, ale mně se to nelíbí, když je to jako to. V béžovým bych dala buď bílej rolák, nebo celý černej. A to, anebo bych si prostě udělala tohle. No a kdybych jako třeba měla být jako zima na uši, tak ještě varianta, že si můžu dát... Místo tady té šály, tak že, když by mi byla zima na hlavu a na uši, tak si dám tohle na tu kšiltovku a buď tohle si nechám, anebo... Je, Monik, děkuju. Někdo se ozvěděl. A nebo si dám tenhle jeden si dám jako na krk a tenhle ten si dám na čepici. Jo, anebo se zapnu, že, to je taky variant. No. To zapínání k tomu krku, to mi asi nějak moc úplně nejde, to mám vždycky pocit, že to tam udělá nějaký menší nebo co. Jo, takže takhle no, a určitě bych si vzala tohle, a nebo prostě opravdovou chlupatinu, jako. Jo, třeba tu, co jsem měla včera, ale takhle se mě to docela líbí, jo. Sice to není úplně jako stejný a tak, ale proč ne, že? No, tak to je všechno, děvčata. Držím pózu, jdu to vyfotit. A co bychom udělali dál? Havlovky se nezadařily, tohle máme na túru. A pak tam měla Monique to sexy a la Cindy, aby to bylo khaki. To bychom si ještě mohli dát, já stejně nemám celý den co dělat. To ještě se zatáhlo, to vypadá, že snad bude pršet nebo co? Já když mám takhle všechno hotový, jo, tak já nemám co dělat. A koupelnu, že bych měla dělat. A jak se mi to nechce dodělat. Jsem to věděla, že jakmile se zaseknu, tak už to nedodělám. Tak držím pózu.